vážení představitelé institucí a organizací, vážení milí hosté, přátelé, kolegové, zkrátka všichni, kteří jste zde. Společně oslavíme otevření nové sezóny roku 2012 a současně budeme přijímat další přírůstek do bohatého druhového sortimentu druhů i odrůd květin. Kdo jiný by to mohl být? No přece nová odrůda růže. Vždyť růže je tak oblíbenou květinou na Slovensku, zvláště v oblasti trnavské. V pomyslném jakémsi trojúhelníku Dolní Krupa, Hlohovec, Trnava je růže královnou květin zvlášť mimořádně oblíbená. Takto jsem zvlášť proslavila na zámku v Kaštieli v Dolnej Krupe, který patřívával k slavné uherské rodině Brunsviku. Tam měla více než přátelské vztahy jedním z nejvýznamnějších světových hudebních skladatelů s Ludvíkem van Beethovenem. Objektem Beethovenova obdivu nebyl jen kaštěl a park, byla to půvabná šlechtična Tereza Brunsviková, pro kterou tento hudební genius dokonce složil proslavenou sonátu Quasi una fantasia, kterou známe spíše jako měsíční svit. Právě tuto skladbu složil v Dolní Krupě. Není se co divit, krásná žena a ještě v krásnějším zámeckém parku, vytvořeném vynikajícím zahradním architektem belgického původu Henry Nebielem. Vzpomínaný rod Brunsviku vlastnil i šlechtické sídlo nedaleko v Budapešti v Martonvasáru a v maďarských turistických průvodcech se někdy údajně mylně uvádí, že skladbu právě složil tady v Martonvasáru. To je omyl. Beethoven pobyt v Krupě spojoval i s léčením v Pěšťanoch. V rozmezí roku 1870 až 1946 vlastnila kaštěl zámek v Krupě již grófka hraběnka Maria Henrieta Chodková, která po svém otci zdědila lásku k zahradnictví. Založila krásné rozárium, bohaté na odrůdy a druhy. V tomto rozáriu ve své době byl i jistou dobu zaměstnáván světově uznávaný růžař Rudolf Geschwind. On pocházel sice ze západních Čech, ze smíšeného manželství německo-českého, ale stal se naturalizovaným Slovákem. Jeho povolání bylo lesnictví, převládala však u něj již od mládí láska k růžím. Není se proto co divit, že se objevil právě u hraměnky Chodkové a jistou dobu také u ní pracoval. Později působil jako lesmistr v Krupině na Slovensku. I jako lesmistr intenzivně šlechtil růže. Vyšlechtil jich několik set. V mezinárodně uznávaném Jäger Rosen lexikonu se o nich uvádí více než 120. Rok vydání byl v roce 1936. Svým způsobem na Geschwindovu tradici pěstování růží na Zvolensku udržuje i Lesnická univerzita ve Zvolení ve svém světovznámém rozáriu Borová hora. O jeho založení se zasloužil profesor Lesnické univerzity ve Zvolenu, profesor doktor inženýr Radomír Svoboda. Původem pocházel z Moravy, z Prostějova. Borovka Chodková i po odchodu Geschwinda ze svého panství s Geschwindem udržovala i nadále kontakty a zhromažďovala ve svých sortimentech jeho další hodnotné odrůdy.
Gešwind zemře v Krupině a tam také je pohřben. Možno je tak považovat za naturalizovaného slovenského občana. Chodková měla však čilé styky s mnoha dalšími významnějšími šlechtitelskými a školkarskými růžackými závody ze zahraničí. Zejména to byla významná šlechtitelská firma Korec. V této firmě vznikl i zajímavý nový druh Rosa Cordesii Wolf, která je tetraploidního charakteru. V rámci tohoto druhu bylo vyšetřeno již mnoho odrůd vynikajících kvalit. Tato skupina je charakterizována kvalitními vlastnostmi a pochází od nich mnohé novinky. Od této vzpomínané firmy Cordesů shodou okolností pochází i nově u nás uváděná odrůda na Slovensku, o které budeme ještě podrobněji hovořit. Firma Cordes, jak z toho je patrno, měla k slovenskému růžarství již od dávných dob velmi úzké vztahy. A ostatně i další místa, Hlohovec i Trnava, jsou známy v průpovídkách jako Hlohovec město růží a Trnava růža boňavá. O oblibě růží na Slovensku svědčí i mnoho dalších zajímavostí. Tak například mnoho obcí i měst mají svá jména odvozená od růži. Ružomberok, Ružin, Ružindol, Ružová dolina a další. Tež mnoho obcí, měst nebo šlechtických rodů mají ve svých emblemech zobrazovanou růži. Známá na Slovensku byly i růžavská pracoviště v Banské Štiavnici, v Nových Zámkoch, Ivanke pri Nitre, Bojnici v Topočiankách a zejména pak v Devínskej Novej Vsi, kde bývalý zahradnický podnik Semex Bratislava Rača se snaží vybudovat reprezentativní růžavský závod. Velice se o to zasloužil nebo usiloval tehdejší ředitel inženýr Andrej Mikloš. O Borové hore už Zvolena jsme již mluvili. Ještě se třeba jednou vrátit k osobě grofky Marie Chodkové. Ta vykonala mimořádně záslužnou práci a dokonce za první republiky po roku 1918 byla členkou první celostátní československé školkařské organizace v Praze. Byla v tom čase tak jedinou zástupkyní školkařských a zvláště růžavských školek na Slovensku. Pro slovenské i české, moravské i slezské milovníky růží musí být velikou radostí a také chloubou, že tak vynikající firma Cordes do svého nespočetného sortimentu růží snad více než 600 druhů odrůd vůbec jako první ve svých sortimentech uvádí jméno umělkyně českého původu. Marie Rotrová patří také Slovákům. Narodila se sice v Ostravě, ale zpívala často s ostravským souborem Flamingo, který velmi často účinkoval i na Slovensku a získal si oblibu. Tohoto času působí žen solově, spolupracuje i nadále však s divadlem i televizí. Oblíbeno bylo její účinkování v souboru vystoupení divadelko pod věží a vydala i několik alb, jako například Lásko voníš děštěm, která by se zvlášť líbila. Vedle zpěvu také její skladatelkou. Růže Marie Rotrová vyniká zejména barevností svých květů, které do jisté míry bývají ovlivněny počasím. V období chladných dnů jsou barvy jasně červené, květy na rubu jdou do krémově bílé barvy a zase za teplého slunečního počasí se květy zbarvují do růžova,
ze sametově bylým nábytem na spodní straně okvětních plátků. Přednostem této odrůdy patří rovněž dobrá samočistící schopnosti od květu. Kromě mnohočetného květenství po celou dobu sezóny zdobí růži tmavě zelené lesklé listy, jež jsou na okraji jemně načervenalé. Keřík dorůstá výšky 80 cm a šířky do 40 cm. K dalším mimořádným přednostem nové odrůdy patří odolnost vůči chorobám a škůdcům, zejména proti padlí a černé skvrnitosti. V našich klimatických podmínkách, to je v podmínkách Slovenska, je zcela mrazudolná. Díky svému vynikajícímu zdravotnímu stavu prošla tato nově vyšetěná odrůda německými zkouškami v minulých letech a získala ocenění Německé růžovské asociace. Odrůda se uplatní nejen ve veřejné zelení, ale i také v zahradách, zahrádkách. Na závěr možno ještě povedat, že růža Maria Rotrová, která byla vyšlechtěna u Kordesov, je vůbec prvou odrodou, která nese jméno českého nebo slovenského umělce, případně jiné významné osobnosti. Její vyšlechtění trvalo víc jako 10 rokov. Novošlachtění prešlo i několikými prísnými zkouškami testy. Odrůda byla vynikajícou absolventkou. To je velmi pěkné ohodnocení. Nová odrůda kultivar Maria Rotrová se bude jistě lúbit. Proto jej debut buď šťastlivý a úspěšný. Tak jako zpěvačka Rotrová nás očarovala svým zpěvem a lúbostným zjavom, tak tiež jej menovkyňa Růža bude nás isto očarovávať svojou krásou a vôňou. Treba je zažať pred vykročením do slovenských záhrad, parkových záhradkách, šťastlivú cestu a trvalú obľubu. Možno to charakterizovať i sloganom. Trnava, rúža voňavá, rúža rotrová je tiež taká a za to všetko tvorcu Trnava buď vďaka. Ďakujem vám všetkým a niekedy zase dovidenia do počutia. Buďte zdraví a statoční. Ďakujeme a prajeme vám veľa zdravia.